se spolu rozešli. Zemám se, co dělou se, uplynulo 10 let, zazmíl jo. Stará, no počkej, jak stará? No nemluvím o zvíženský, ne. No já taky ne. Aha, no tak jo tak, takže ne stará. Já se chtěl říct mladá, to je nějaký blbost. Prostě kozlovka, že jste byla před vás kozlovka. Tohle to je ovšem teda takový kecálek. Jeden z honzů, my máme dneska na jevišti 5 honzů. Tohle to je Honza Bráník, protože bydlí v Bráníku. Ale je starý kecálek jenom, že hlavně je to... No vidáš, on to taky. Furt plakal, Ježíš Maria, ten vám plakal, furt plakal. A ptala se ho hezká pana. Co je vám pláčku, co chcete? Jestli chcete do koupelny, může. Moji vezmi ruce, šel vojáček do koupelny, furt plakal. Už to podávali někam do arabských států, to se ale nesmí říkat. Přišla taková reklamace, že ty granáty prostě nefungujou, že jim to nějak nejde nebo co. No tak přišli tam naši experti a říkali, jak to děláte, tak mu to ukázali, říká špatně. Musíte tady z toho granátu vytáhnout tu pojistku, počítat do 10, no a zahodit ten granát, že jo, no a to je všecko. Tak nám to ukažte, tak ten voják to vzal a říká. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. No a takhle dopad bylo. Když muzika začíná, já nemohu klidně spát. Když slyším hlasičky zpívat, musím se rozsáhnout. Když muzika musíte krásně hrát, až půjdu
hráči, je se každý až koupá, že v tanci se hopá a nálada stoupá, že já jsem ten, co hráč až koupá, že v tanci se hopá a nálada stoupá. Mám zvěří, tonight.
to be.